Takže čau, já vás vítám u mého speciálního dílu na hru Minecraft. Snad se mi to dneska lagovat nebude, protože já jsem nemohl natáčet kvůli vzhledu lagování frapsu. A chtěl bych vám ukázat nejlepší multiplayer, jo? Vidíte, já už mám nový typ CB modspacku, jo, je to výborný. A já bych vám chtěl nejdřív ukázat můj dům. Naše truhly, já bydlím s Predátorem, akorát, že se jmenuje Adostan. Co teď uvidíte za dobré věci? Získáváme pomocí PvP a kupování za many. Jak vidíte, já mám many 74 000, to je málo docela. Tak dívejte, první část našich truhel je blbosti. Největší blbosti, potom největší blbosti, největší blbosti, prostě chápete ty blbosti, jo? To jsou prostě takový sklad na truhly a tak dále. Jo, teď bych vám mohl ukázat moji zahradu. To je moje zahrada, není zase tak moc extra. Tady mám truhlu a tam mám jenom ty, co jsem sklidil. Teď se jdeme podívat do toho horního patra. Tady mám knihovny, laboratoř, jakoby něco, a tady mám jako ty enchanty, jak tam jdou takhle ty písmenka. Teď jdeme do dalšího skladu nahoře, to máme zase tady to, tady to, tady to, tady to, tady to, tady to, tady to a tady to. Koukám, že do mě někdo střílí, to je kanopovozás, tam už nemůžu. A koukám, že do mě střílí Morty.cz. Ten náš Morty.cz je trochu divný, protože on vždycky mě začne provokovat kvůli, že střílí do mýho domu a to mě fakt, že víte co? Teď bych vám mohl ukázat, sakra, damn it! Teď vám ukážu takovouhle menší farmu na páření zvířat, to je malinká farmička. Tady to je jen takový blbůst. To je dežo. No, teď bych vám chtěl ukázat... Ho na ně zautočil Magor. Teď bych vám chtěl ukázat Login LOL Doom. No což je Morty. Je celkem dobrý, ale moc přeplácaný. A teď bych vám mohl ukázat můj shop s Kanopem a s Adostanem a se mnou. Tyve. Tak, ja. Tady to je náš shop. Jaký čurin. Kanop. Takže to je asi divný kanop. Prostě já prodávám nějaký věcičky, prostě. Chápete, náš obchod prostě. Jo. Takže s tímhle speciálním dílem na mulťáku bych se rozloučil. Jo. Takže čau.